Ahoj, opět se vám hlásí Dr. Z s dalším dílem z hry Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skaveny. Kvík se vydává směrem na elfáky ušáky, musí pomstit Thryna, který byl potupen tohle nižší rasou. No, ale bude to chtít mu ještě pomoci nějak. Bude problém totiž v tom, že Garerskit není úplně zrovna nejspolehlivější šedý věštec. Je to nový šedý věštec. Hele, já nic stavět nebudu, protože no, leda v Juateku, ale v Juateku stavím tak nějak, že jo, stavíme. No, leda tady, co mi to dává? Generované s přími neposkvrnění mi to dává. No to je to, že já tady šířím nějakou tu nákazu, že jo, vlastně. V podstatě, když jsme si teďka po nějakých 20 něco epizodách uvědomili. A když postavím tohle, tak mi to vlastně jakoby sníží tu nákazu. Což úplně není jako asi dobrý, když chceme šířit nákazu. A jaká je výhoda toho neposkvrnění? Jo? Nákaza ovlivňuje veřejný pořádek. Čím nižší úroveň nákazy v provincii, tím vyšší za ní bude veřejný pořádek bonus. Skavenská nákaza se bude průběžně šířit po všech obsazených sídlech, což bude mít za následek snížení veřejný. Takže v podstatě my to chceme držet tak nějak jako vyrovnaně víceméně. Jo? Prostě čím vyšší budeme mít tu nákazu, tím sice lepší, nebo tím více budeme mít hlubinný hrozby. A určitě z toho ještě něco půjde, ne? No to on se jenom v rámci sídel. Ale čím zase vyšší ona bude, tím horší bude veřejný pořádek v těch sídlech. Takže my bychom chtěli jakoby to řešit tak nějak, abychom měli dost těch hlubinných hrozeb, ale aby zase jsme každý pátý kolo nemuseli jak z útemných elfů lítat od provincie do provincie a řešit nějaký spoury téhle havěti naší. Takže to asi by taky nebylo špatný. No, co já bych tady... Hele, světlo úsvitu... Ve světle úsvitu by bylo dobrý postavit tohle. My postavíme zatím, ale aspoň něco málo postavíme, protože vůbec nestavíme nic. Takže aspoň něco málo. Z tebe jsem naverboval minule, ty se hýbat nemůžeš, že jo? Dobře. Skavenská nákaza, my máme zobrazenou tady, jo? A tady je dokonce vidět i těch počet těch hlubinných hrozeb, který dostaneme. Jo, tady je vidět ten veřejný pořádek, že nám to dává minus 3, ale přitom stejně máme plus 11. Možná protože tam je hrdina. A. Tady máme 23 veřejný pořádek. Je zajímavý, tady máme 23 veřejný pořádek, ale nestoupá ani neklesá. Přitom máme jakoby bonus plus 5. Z těch neposkvrněných. To musí být špatný veřejný pořádek. No dobrý. Ale jdeme dál. Musíme to rychle odkliknout. Ale někdo mi tady říkal něco ohledně tohohle z toho. A v komentáři, že si tady můžu nastavit kameru. Dobře, já chci ale nastavit moje frakce, rychlost animace, jo, to je to, co jsem přepl omylem nějakou klávesovou zkratkou a nevím, jak jsem to udělal. Ale to jsou jenom animace tohle z toho. To není v rámci tohle kola. Takže spojence žádný nemáme, to je blbý. Předělová scéna. Ježišmarja, na to kašlu. Budeme to odklikávat, takhle to je úplně jednodušší, než to tady půl hodiny nastavovat. Člověk to pak ještě celý dodrbá. Na tohle už jsem zvyklý, tak nebudeme měnit zbytečně.
Vyhlášení války, Tlaxtlan a s ním krvavé síně. Munk s Mungem, jo, tak tyhle... No dává to smysl, že oni s náma chtějí dohodu o neutočení? No ty bláho. Válečná tlupa orlů. Rituál dokončen, ty kráso, ty poskočili. Věk objevu, všichni majitelé větších přístavů navzájem znají, se navzájem znají díky diplomaci. Mise se nezdařila. Jo, my jsme neobsadili tu zlatou věž, no tak jako to nebylo docela možný. Technicky. Nemám žádný úkoly. Blbé. Potřebujeme obsadit tu zlatou věž. My potřebujeme prostě jít do války s Tlakvou. Asi. Ale... Ne, asi, ale určitě. Jenže víte, to je prostě... Kde jsou? Tor Elasor. Ty jsou tady 14. Ty, mají furt, ty jsou docela furt silný. Víte, to je prostě... Problém. Známe nějaký Skaveny? Žádný tady známe akorát. Třeba teď my s nima můžeme... Sakra, myslím, že jsem to minul. Obchodní dohoda. Přístup. Dobře. Zatím asi necháme být. Počkej, ještě někoho, jestli tam nemáme někoho, kdo by byl jakože nakloněn. Haleme se, Skellingové. Norsku. Evidentně máme dobrý vztahy s Norskou z nějakého důvodu. Asi obchodujeme s Chaotitem spolu. S temnými elfy máme taky, hele, ty kráso, s ním krvavé síně. Little message, já ti dám little message, ty. Já ti dám takovou little message, že se z toho picneš, ty. To bude asi docela protichůdný. No jasně, no, oni se jim nebude líbit, že my máme vztahy. jim se nelíbí, tak my jsme Skaveni, a jim se nelíbí, že máme smlouvy se Skavenama. Chápu. Chápu ty elfy, ale Skaveny. Dreadlord, away you are curious quaint creatures. Ty kráso, my můžeme. Gladly. Gladly. Yeah. Škoda, že se to neposouvá zpátky. No, technicky se to posouvá lehce. Jakože úplně takhle dolů, to je zarovnaný. What do you bring immediately? Mě by zajímalo, jestli je lepší v rámci té diplomacie, jo? Protože teďka třeba jsem uzavřel nějakou tu dohodu o neutočení. A dohoda o neutočení udělá to, že mám prostě zlepší vztahy. Jo? A zlepší to vztahy o X za čas Y. Jo? Řekněme, prostě na nějakou dobu vám to bude zlepšovat ty vztahy. Po nějaký době, až to prostě jakoby ty vztahy vylepší o to, o co může, tak ty vztahy začnou stagnovat a pak začnou zase klesat třeba přirozeně, protože oni evidentně přirozeně klesají vzhledem k tomu, že my máme smlouvy se všemi možnýma frakcemi. A tak jsme typický Skaveni, že jo. Se všema a s nikým. A mě by zajímalo, jestli je lepší, protože teď máme třeba s některými možnost dát jak dohodu neutočení, přístup pro vojenské jednotky, tak obranný spojenství. A každá z těch akcí vám nějakým způsobem o to množství X a o čas Y zlepší ten vztah. A teďka právě co mě zajímá, jestli je jako lepší to dát všechno najednou. Jo, teď uzavřít dohodu o neutočení, přístup a obranný spojenství třeba. A nebo to udělat postupně, že třeba teďka dohodu o neutočení, za pár kol přístup pro vojenské jednotky, za pár kol obranu. To obranné spojenství. A jestli tam je nějaký jakoby v tom rozdíl, nebo to, jestli to je úplně jedno, to úplně nevím. Mně přijde, že to je lepší jako to dělat tak nějak jako úplně ne najednou. Nevím, asi v tom vůbec žádný rozdíl nebude. Ve výsledku. Nemůžu se tam. A já nemůžu vlastně.
Nesmí se v tomto kole pohybovat. Není tam aspoň malinký ten jako nějaký milimetřík? Někde? Ne. Ani ťuk tam není. No dobře, no. Tak se posuneme s Kvíkem sem. S tebou, kamaráde, jdeme. Masterful of Masters. Nejduvtipnější z důvtipných vojevůců. Kam mě posunete? Sem tě posunu. Mechano zbroji. Pojď ještě, můžeš. Ano. Výborně. Tak, my musíme dobít tyhle ty parchanty. Je poklad ještě nějaký. Tady už nic nemám, že jo? To byl Srik, který tady býval. Přebýval. Jebo je problém, jestli na mě... No, oni nemáme nějak zase tak hrozný vztahy. Juatek, počkej, stavba. Wait, what? Jo, to mám, dobře. Tábor bylinkáře. To asi úplně teďka nepotřebuji, sice by to bylo fajn. Z hlediska... obchodů. No tohle tady určitě potřebuju. To jinde nepostavím. A určitě budu potřebovat zlobry. Co je tohle? Ohovno z pekelné jámy, ty krásu. K tomu bych se taky potřeboval někdy propracovat asi, že jo? Asi jo. A dále zde máme... už jsem úplně zapomněl, co tady máme za ty budovy, jak jsem to měl všechno postavený. Příjmy ze všech budov, všechny oblasti v této provincii. 60%, wow. No jo, jenže problém je, že oni mají tak nízký příjmy z těch budov, že... to je 50 zlatáků, 80 zlatáků, to nic není, tyhle. To je 25, to je dalších třeba 50, 60 zlatáků navíc. Jako, jo, je to dobrý, ale... asi ve výsledku úplně si nemyslím, že by to byl zase takový zázrak. Kolik je? Máme přebytek 3, potřebujeme 4, další přebytek bude za 3 kola. To znamená, nám to odemkne další 2 pozice. Hele, my teďka já přemýšlím, jestli postavit na zlobry, anebo na noční běžce. Běžci smrti, wow, to chci, chrám nákazy. Postavíme tohle, je to levnější teďka. Tak, budeme potřebovat peníze ještě na verbování. Tady můžeme verbovat zlobry a takovéhle věci? Nemůžeme, co? Já bych docela rád to tady měl taky. V sotekových jeskyních, ne, v Tor Surpindaru teda spíš, asi evidentně, kde hranice tady. No, kde budeme dělat nájezdy na elfy, protože tady to pitomý pobřeží, který nás bude, ale my když ho přejedeme, tak by to mělo být v pohodě zase na druhou stranu. A teďka ještě druhá věc. Nemůžeme, teďka nemáme prachy na to. Teďka ještě druhá sranda, co se týče těch námořních bitev, jo, jak mě to minule tak hezky naštvalo a rozčílilo. Když budeme mít jednu armádu na lodi tady, druhou armádu na lodi tady, oni na nás zautočí na jednu armádu, budou se počítat zase obě, nebo tam nefunguje, nefungují posily. Díra Vyžlat? To mělo jiný název, ne, sakra. Jaká díra Vyžlat, sakra. A dáme tohle, když teďka obchodujeme teda. Dobrý. Jo, akorát ono se to prostě, člověk na to klikne a ono se nic nestane. No, já přemýšlím, jestli ten rituál... Kovárna vyhlásila k Slanhuapeku válku, to nás netrápí. Brzy se určitě dostane na rituál, brzy budeme moci udělat rituál. Znovu věrný, super, jakože tohle kolo můžeme udělat rituál, dobře. Já ale úplně, sakryš, já ale úplně asi ještě nechci. Víte co, to je to. Já potřebuji zabrat tohle, abych měl více chaotitu, abych se vyrovnal zase těm elfům. Ale
Abych zabral tohle, musím vyhlásit válku Tlakvě. Tlakva není zrovna úplně nejslabší a má tady ještě nějaký sídla. Tady jsou ještě, myslím, že tady je sídlo určitě. Tady jsou dvě sídla ještě, myslím, že. Takže a jako armádu budu mít, a jsou to ještě říct, jo, takže budeme potřebovat hodně sil. Hodně skrývených sil, abychom je porazili. No, to je právě ten problém, protože pokud vyhlásíme válku jim, stále jsme ve válce s nimi a nemůžu přesunout své jednotky na sever, když budu mít odkrytý jich. A jedna tady třeba Guerrerova armáda, úplně si nejsem jistý, jestli to zvládne. Takže já potřebuji dokončit tohle. Pak uděláme rituál. Tím pádem zase na nás bude chaos a pak vyhlásíme válku Tlakvě. Tedy jako musíme to brát postupně, protože skavení úplně nevím, jestli jsou v tomhle takhle dobří. Přesuneme se až sem. A pak v příštím kole, až změníme postavení, budeme verbovat. Verbovat budeme i pro našeho milého Guerrera. A my mu dáme nějaké... Tyva, za tisícovku, to je drahý. Já mu nechci dávat ty otroky, já ty otroky... Dáme mu ještě noční běžce. A dáme mu ještě klanový krysy. Já si chci mít jenom podpůrnou armádu, ne úplně nějakou super silnou. A Engine Bolt má konečně nějaký bodík taky. Nezmar, to by chtělo, nemá moc... Útok zblízka, obrana, nemůžeš něco podpořit. Kladná vražda, to je super. Ale kladná vražda jenom hrdiny, ne? Nebo může i šlechtice. A mému život, teď trošku přežije. On to tady neukáže. To rozhraní toho, když je jakoby agent na té strategické mapě, to je škoda. V chrámu Lebek můžeme taky stavět spoustu věcí, ale hele, to se nám konečně postaví, takže budeme mít příjem. O jedno se nám zvednou potraviny, no aspoň něco. Víceméně nic jiného tady stavět. Nemůžeme, ale spíš ani nebudeme. Ještě se chci podívat teda, jestli toho Thrina můžu, nebo já ho asi nemůžu naverbovat, on prostě umřel, Thrin asi prostě není, tam to není v rámci, a to je asi jenom, to jsou jenom ty hlavní hrdinové, jako je Quick, že se zase vrátí zpátky do boje, že jo, protože když se podíváme, je zase Engine Bolt, tak prostě Thrin je prostě kapu, to už bylo hodně kol, aby se vrátil. Že škoda. 2500, to je hezký. Zcestovalý, to se ti bude hodit, chlapče. Tak, hezky se posuň, zajmi další poklad. A vy se přepněte, pane Kvíku, z postavení. My naverbujeme ještě asi bouřnou havěť pro tebe. A já ti naverbu katapult. Tak. Jsou zlatí, že? Já jsem je chtěl vyměnit za... Jo, oni jsou všichni zlatí. Jo, počkej. A jak jsou na tom noční běžci? Kamaráde. Ty půjdeš dolů. A ty půjdeš dolů. Protože, jo, ty si tam nevejdeš. Shite.
vyhodíme klanový, vyhodíme otroky, no. Takže, jak jsem to říkal, ty a ty a vy půjdete dolů, pánové, díky. A Kvík si ještě naverbuje tebe, tebe a ještě jednu klanovou krysu, že jo, jsme verbovali. Dáme normální klanový krysy, nebo naverbujeme něco jiného. Kolik máme nočních běžců? 3. Bude stačit. Potřebujeme klanový krysy nějaký. Tak, bude ideální. 2 kola tedy vyčkáme. Z obřadů můžeme jenom 13. Šance. Hele, my, víte co, my to možná asi vyvoláme v momentě, kdy budeme útočit, protože je tam šance na úspěch útoku nepřátelského hrdiny, to je docela dobrý. A mně by se docela líbil, inženýr zkázy. 6 kol. 2 kola zůstaneme verbovat a než se dostaneme sem, to budou tak 2-3 kola, on se mi ale objeví až tady, to je na prd. Dobře. Tebou jsem hejbal, víc hejbat nemůžu. Podíváme se na naše vztahy s ostatními frakcemi. Že bychom s lidmi... Ty bláho, lidi a skejveni dohoda na útočení. Proč ne, hele pánové? To se zhoršuje, upíři pobřeží. Upíři, nechcete obchodovat upíři? Ej, blbouni. S nikým jiným obchodovat nemůžu, můžu obchodovat s těma, se kterými mám nejhorší vztahy, že jo. Počkej, a co třeba s klan Pestilence? No my se zlepšujeme, že jo. Ale konfederace bude asi, počkej, já to chci vidět. Ty vole, bychom otevřeli úplně novou fro... Ty vole, to není zase tak daleko. S kým je ve válce? Co to je zač tohle z toho? Bojištěři zase, ne? Ne. Co to je? Co to je za značku? Kde to je? Tady to není? Tady to není, my to nemáme objevený ještě tuhle frakci. No nemáme. Ty vole. Počkej. Dobrou, ještě říte, jasný. Ica, čiki boom, nebo jak se to jmenuje. Mexigauři, no jasně. Takže tady bychom bojovali s těma, tady bychom bojovali s ještěrama. Jo, počkej, my nejsme... Byli bychom ve válce i s těma elfama. Proč to tady nezaberete, bo taky jedno sídlo tady. To by nebylo vůbec jako marný, kdybychom se dostali do nějaký konfederace takhle s klanem Pestilence. To je klan Morvarana, ne? Pestilence, myslím, že jo. Tak se přepni... Ježiš, to je hrozný tohle. No, jak jedou ty kolo? Co chcete? Obranné spojenectví, ale tak jako jo, dobře. Ale jestli mě budete povolávat do boje, tak vám to nedaruju. Vojenský nedáme už, ale... protože vojenský myslím, že tam když odmítneme válku, tak... nás to bude stát vztahy, ale teď nevím, jestli to je i ubraný, jo? Já myslím, že není. Oh la la, konfederace ještě růd, to není hezký, oběť Matlanovi kult rozkočí, takže mají archu, to je úžasný. Dobrý, my se tady jako první podíváme na poklady. Co? Jo, tohle to dáme, 1500 příznivé větry, dosah v kampani, pohybový dosah 25%. Tady máme ještě jeden poklad, škoda, že tady nejsou vidět ty poklady. A to už by bylo asi moc easy. Bychom to mohli začít objevovat tady s ním třeba.
Protože tady jako žádný poklady kromě tohohle nejsou, ale to je zbytečný kvůli jednomu tam zajíždět. To vezme Quick pak někdy. My to vezmeme takhle. Tak. Oj, hoj, hoj. To je vtipálek. To je vtipálek. Tak, příští kolo budeme mít naverbováno. Zde. Garerova armáda je taky připravena. Zde. Já přemýšlím, jestli prostě nedat... Jestli prostě to nepřeverbovat, jo? Jakože tyhle tři vyhodíme. Kolik on má? 8. 8. Je to... Je to sice takovej bordel, ale... Proč ne, hele? Tak, protože Quick má bonus, že jo, za to verbování. Tohle naverbujeme ještě v tomhle kole a tyhle dva naverbujeme v příštím kole. Dobře. Tak, penízky nějaký máme, no. Co s nima uděláme? To je taky ty záhada pro mě. Se zlato máme všechno. Nějakou tu ekonomiku podpořit trošku. Hadí pobřeží, ale asi to hledáme. Tady musíme vylepšit tu obranu, protože oni tam budou určitě útočit. Takže takhle, co tady můžu postavit? Za pár peněz, za 200 tohle, jo. Wow. Okay. Dobře, rituál ještě ne. Musíme se vypořádat s elfy. Ale to je víceméně jedno, jestli teď, nebo až za pár kol uděláme ten rituál, protože ten chaotic se stejně furt generuje, furt ho sbíráme. Zničení frakce Karondkar, to bychom taky potřebovali za naše temné elfy. Jo, tam by bylo třeba zajímavější, kdyby oni udělali, když dosáhnete to maximální počtu chaotitů, tak už ho dál nezbíráte, dokud neuděláte ten rituál. Jo, protože takhle já ten rituál můžu udělat třeba až tady a nic mě netlačí teďka udělat ten rituál úplně. Kumáku. Balistická kalibrace, jo, na to jsme koukali minulé, ale to skok. Co to, počkej, blokovat, jo, specialista. Ty nemáš nic. Příjmy. Potom tu ekonomiku trošku... Ne. Zlepšíme ti kouzla, hele. A tobě, kamaráde, tanec smrti, protože ty budeš bojovat snad poprvé, úplně. Tady... Jo, tady verbujeme, to je dobře. To bychom mohli stihnout v tomhle. Dělej, je super. A zase tohle, ach jo. Mace houby, jo, ale průrazné zraní, rychlost zaplňování ztrát, paráda, ale nedostali jsme žádný peníze, to není moc paráda. Tak jo. OK. My se vydáme tady takhle na sever. Bychom se mohli vydat i podél tady tohodle. Tady jsme taky nebyli. Jsme blížko. Jsme blížko tohodle. Tak. A s tebou sedíme teda. Co jsem to teďka chtěl udělat? Jo, ještě jsem si chtěl podívat, než to pro dnešek zakončíme, protože tohle to byl díl, ne, jsem se nechtěl podívat, díl příprav. Quick má super, to nemusíme vůbec řešit. Myší koumák, hele, základní zbroj, ty kráso, zbroj, odolnost vůči ohni, odolnost vůči střelám, fyzická odolnost. To dáme nějakému bojovníkovi, koumák se nebude příliš
Dáme ti dračí helmu, hele, dáme ti... Počkej, dáme to prvé... Dáme to prvé těm, co budou bojovat, takže... To by dáme tohle. Útok zblízka, síla zbraní plus 5%, jo, talisman, pasiv, magnetická cetka stínů, odražení střely, Mně přijde, že to je taky k ničemu, tyhle ty jako vlastnosti nebo ty schopnosti proti těm střelám, protože ty nepřátelské jednotky stejně na ty hrdiny moc jako nestřílejí zblízka, nebo... Dáme ti ochranné kouzlo jenom 10%, 20% si necháme pro někoho lepšího, děsivá maska schopnost Skalm doplně bojovníkům body zdraví, sesílající regenerace, to dáme Koumákovi asi. Tak, a budeš zbuzovat strach, dobře. Koumákovi dáme teda ruční zbraň. Tady asi úplně není... ...co mu dávat. Síla zbraní, tam je sice 7, ale to necháme někomu, kdo bude bojovat spíš. Magická... ...ochranné kouzlo 20%, zařízení... Hele, dáme ti tohle a dáme ti ten Skalm teda. Srikovi to už musíme dát tohle, meč proti hrdinům, to máš dobrý, talisman, proč ne, a tady nic nemáš. Ale tady máme ještě nějaký standardy, super. Engine Bolt, ty jsi taky v boji, kamaráde, ty potřebuješ... Tohle tady už nic není a ty nepotřebuješ nic. Garer ještě by potřeboval sakryš něco, zbroj nemáme bohužel pro Garera. Zbraň, průrazné zbranění, no on je šedý věštec, ten nebude bojovat moc na blízkost. Ale kdyby náhodou... Dáme ti tohle spíš, to je zajímavější. Tady nic není, kouzelný artefakt nemáme. Tak, dáme ti velení určitě, protože tvoje velení bude slabé. Šance na spozorování nepřátelských armád v blízkosti, jasně, proč ne. A bonus k čelnímu útoku, to dáme, dobře, to by mohlo stačit. Kvíkovi, Kvík má posla, písaře, elfího otroka. To je super, elfí otrok. Proti trpaslíkům, hele, úplně nepotřebujeme. Proti ještěrům, super, proti lidem. Dáme ti to takhle. Velení. To asi necháme. Takhle to asi necháme už. Dobrý, hele, takhle to necháme, tak jsme to rozdělili, přípravy jsou tak nějak dokončeny. Já myslím, že počkej, všechno, se vším jsme hejbali. Jo. Přípravy jsou tak nějak jako asi dokončeny, takže příštím díle vyrazíme do boje. S novými armádami. Silnými armádami. Snad. A... Já bych teda mohl verbovat dál a prohazovat to a tohle, ale to se mi nechce teďka dělat už. Takže vyrazíme, dobijeme Tor Elasor snad a konečně se zbavíme tyhle z těch jižních ušáků a budeme se moci soustředit na rituál a pak i na zlatou věž a tlakvu. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z hry Total War Warhammer 2 z našeho Let's Play za Skavedy a my se jako vždy uvidíme zase někdy příště. Tak čau.